Dobrý den, vážení přátelé života bez hranic. Ať už tomu věříme nebo ne, pravda je jen jedno. Je jedno, kdo nám ji předává a čemu věříme. Postupně se k pravdě dostáváme a objevujeme ji. A jak je to možné? To se dozvíte v odkazu pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.